Někteří lidé chápou psychologii života tak, že se mají především snažit o to být v pohodě, v pohodlí, v komfortu, bez negativních prožitků a že to jim zajistí hlubokou spokojenost. Neříkám, že je to špatně a že bychom měli dělat opak, ale je to málo. Je to podobně jako s vlakem. Vlak se taky musí vrátit do depa, aby ho tam opravili, omyli, doplnili jeho kapacity, dali ho prostě do pohody, aby si odpočinul, ale poté zase musí vyjet na trať. Na trať, na kterém se zastříká, zašpiní, zasvíní od prostředí, od počasí, na kterého budou ničit lidi a vandalové. Na trať, na které bude sloužit tomu, k čemu byl vytvořen. Ale to není chyba. To není nutně špatně. To je důvod, proč ten vlak existuje. Smysl vlaku není stát v pohodlí a v depu. A to je důležitá věc, kterou bychom si měli uvědomit o svých životech. Nesoustředíme se náhodou příliš na to, jak být pohodlně v depu. Místo toho, abychom komplikovaně, složitě, v nepřízní, nejen počasí a se ztrátami dělali to, pro co jsme stvořeni.